břeh, proto jsem si vzal boty a navíc botama vesluju. Na tu stranu. Doleva můžete. Jakže tady jsou kameny a doleva můžete. Já mám... Já mám totiž boty takto. Se nesmějete, ale i máme kolesa. A to nejde, to bude. Ojoj! Co? Když dáneš chobotnicu, tak bude harfurovat. Když tak ju sekni tím papučem. Dobrý. Že já jsem si ty ploutve zapomněl v hotelu. Tady je parára, tady je píseček pod nohama. Tady už tak se zaboříš. A prvě se teď potvíkočí. Je to vidět trošku. Ty si ti zdáli dva před, kolik, přes 20 stupňů? 26, 27 nebo kolik? No. Kapitán sedí už dokáže dvou. Svíčka. Svíčka, vydalo.